Vítám tě u nás, ahoj. Ahoj. Křestní jméno. Veržina, Virginia. Ty samozřejmě na první pohled nevypadáš jako typická Češka, kde se sahají tvé původy. Takže já jsem původem z Arménie. S tím, že jsi už narodila tady? Ne, žila jsem v Arménii do 3 let a potom jsme se přestěhovali. Co u tebe bylo impulzem vyzkoušet se stát nebo kariéru fotomodelky? Proč? No, tak asi první věc, že mě to docela zajímá, líbí se mi to, líbí se mi, jakoby, když vypadám na té fotce hezky, nebo tak ráda jsem, jakoby, no, líbí se mi, když mě jako hezky nalíčí a tak podobně, když mě nafotí pěkně. A jinak, nevím, no, tak prostě zvědavost. Moc děkuji za odpovědi, jdeme fotit.